Ahoj, jmenuji se Klára, pocházím z Třince a je mi 22 let. Byla jsem závislá na drogách 6 let a brala jsem jehlou. A můj život byl úplně bez smyslu, neměla jsem žádnou naději, neměla jsem žádnou jistotu a vyrůstala jsem v takové rodině, že jsem neměla ani pevný základy a prožívala jsem spoustu bolestí a byla jsem v takové beznaději a v životě jsem poznala spoustu lidí, kteří měli problémy stejné jako já a měla jsem spoustu otázek, že proč to tak je a proč se to tak děje a nezískávala jsem na ty věci odpovědi a tak jsem se snažila nějak žít z vlastních sil. A postupem času jsem si našla vztah, v kterým jsem porodila dceru, pak jsem měla syna a přišla jsem o obě děti. Kvůli k tomu, že jsem byla závislá na pervitinu a byla jsem nezodpovědná a nevěděla jsem ani jak žít. Takže se mi prostě nějak nedařilo normálně fungovat, protože jsem nevěděla ani jak. A spousta lidí mě odsuzovalo a spousta lidí si na mě poukazovalo a říkali mi, jak jsem špatná, tak jsem byla taková i uzavřená sama do sebe. Přišla jsem o druhé dítě a řekla jsem si, že takhle žít nechci. Že strašně jsem prožívala velkou bolest z té ztráty a z toho, že jsem závislá a že si neumím vlastně pomoct. A snažila jsem se to tahat ze svých sil, snažila jsem se s tím přestat sama a nešlo mi to. Nedokázala jsem to, protože jsem prostě byla závislá, někdy přišly situace, které mě k tomu sami dovedly. Jo. Neměla jsem oporu ani v rodině, ani v lidech. Spoléhala jsem se na druhé lidi a spoléhala jsem i na sebe a sama sebe jsem klamala a pořád jsem selhávala ve věcech a lidi mě hodně klamali a ubližovali mi. I já jsem ubližovala svým dětem a svojí rodině tím, že jsem se rozhodovala tak, jak jsem se rozhodovala a je hodně důležité, pro co se člověk rozhoduje a já jsem dělala rozhodnutí, které mě vedlo prostě k špatným věcem a bralo mi radost, bralo mi blízké, bralo mi to děti a bralo mi to prostě ten můj život. A já jsem se jednou tak dívala do nebe a říkala jsem si, Bože, kdy už to konečně skončí. A já jsem měla prostě v srdci to, že prostě něco existuje, že něco prostě musí existovat. Že tady prostě nejsme sami a že ten život musí dávat nějaký smysl, že tady nejsme jenom tak bezdůvodně. A jednou jsem se takhle teda dívala do toho nebe a říkala jsem si, Bože, kdy už to konečně skončí a ať mi prostě Bůh pomůže, jestli teda existuje. A postupně se začaly v mém životě dít věci takové, že Bůh začal jednat a to tak, že začal mi posílat do života lidi, kteří mě pomalu k němu vedli a mluvili mi o nich. A pro mě to bylo cizí a já jsem si o těch lidech myslela, že jsou blázni a že mi namlouvají věci, které pro mě prostě nejsou možné a nechtěla jsem tomu věřit, protože mi to bylo cizí. Ale najednou prostě to nějak začalo ve mně prostě růst ta touha po tomto poznání a po té pravdě vlastně, že jak to vlastně je a měla jsem různé otázky. No a jak konkrétně ti Bůh změnil život takhle celkově? Jak se to změnilo? Tak celkově si myslím, že Bůh ve mně začal jednat už v té chvíli, když jsem k němu jako začala volat. Ale když se dívám tak dozadu na ten svůj život, tak si myslím, že Bůh byl se mnou v každé situaci a že mě chránil, protože jsem byla třeba fakt blízko smrti, žila jsem na ulici a žila jsem fakt hrozným způsobem a prožívala jsem situace, které pro mě byly fakt nebezpečné, když jsem mohla přijít o ten život. A myslím si, že Bůh prostě, nemyslím si to, ale vím to, že Bůh prostě při mě stál a vedl mě v těch věcech a chránil mě od těch věcí, jo. Před tou smrtí vlastně. No a teďkom, jak Bůh začal ve mně jednat to tak, že mi dával řešení. Že mi fakt dával řešení, že jsem cítila, že mám naději změnit ty věci. Že fakt mám naději prostě změnit ten svůj život a to, jak žiju. Že mám naději získat zpět prostě ty děti. A že když jsem začala volat tomu Bohu, tak jsem si vlastně začala uvědomovat, že ten život je na druhou stranu tak krásný. A že vlastně ten čas, který takhle žiju, tak ho vlastně úplně ztrácím a marním ho, jo. Takže jsem se rozhodovala prostě, že budu bojovat a že budu hledat prostě
ty řešení, jaký mám, nějaké ty cesty a začala jsem spolupracovat s různými pracovníky na OSPODu, začala jsem vyhledávat lidi prostě, kteří věděli o Bohu, začala jsem se trošku i ptát, i když mi to bylo někdy cizí. No a když přišlo k tomu, že jsem se rozhodla nastoupit do té komunity, tak jsem měla nastoupit do Karlova, kde to je pro matky s dětmi, i se synem. A když jsem tam měla nastoupit, tak jsem zase selhala a zase jsem porušila podmínky, ale Bůh mě stejně neodsoudil za to moje selhání a dal mi řešení. Dal mi do cesty prostě lidi, kteří ten můj problém se mnou řešili a řešili prostě se mnou ty cesty, jaký mám možnosti. A nabídli mi Teen Challenge. No a jak si teď tady v Teen Challenge, tak vnímáš Boha, co změnilo tvoje myšlení? Tak když jsem nastoupila do programu, tak asi po měsíci jsem tak pozorovala tu změnu tady na těch holkách, co jsem s nima byla v programu a vnímala jsem úplně takový pokoj, takovou radost tady prostě mezi lidma, tu lásku hlavně. Fakt lásku a bylo to pro mě prostě úplně takový jako wow, že jsem to prostě nemývala prostě venku a nemývala jsem to ani doma. Takovou oporu a fakt lásku a zájem. Jo a když jsem se rozhodovala pro to přijmout Ježíše do svého srdce a říct Bohu ano, tak já to s tebou zkusím. A udělala jsem to. Tak Bůh začal pomalu měnit moje myšlení a měnit moje vlastnosti a to, jaká jsem. Já jsem byla hodně nezodpovědná a hodně neposlušná, jakože jsem si hodně často dělala věci po svém a měla jsem svoje různé názory a myslela jsem si, jak všechno vím a že si vystačím a že všechno zvládnu, ale vůbec to tak nebylo. A Bůh mě začal pomalu a jistě měnit. Nejdůležitější pro mě, co Bůh tak jako v čem mi nejvíc pomohl, je v tom, že neberu drogy a nekouřím a že nemusím být na ničem závislá. Nemusím být tím otrokem vlastně něčeho, co mi vlastně bere život. Že nikdy dřív jsem nedokázala být prostě čistá maximálně 3 týdny nebo měsíc, ale teď už to bude rok prostě, co nekouřím a neberu drogy a pro mě to je prostě zázrak. Pro mě to je něco úžasného, protože dříve jsem něco takového vůbec nezvládla, jo. A taky Bůh hodně mi pomohl se změnit v těch mých postojích. Že jsem měla takový jako sobě takový zlý tendence jako vůči druhým, jako se nějak zle chovat, co se týče pomlouvání a odsuzování a poukazování na druhé, tak vlastně jsem si uvědomila, že to prostě není dobré, že je to zlé a začala jsem se úplně měnit, že jsem začala být více laskavá. A měla jsem větší touhu potom dělat prostě věci správně, tak jak se mají dělat, jo. Neříkám, že to prostě bylo lehké, protože jsem 6 let nějak žila prostě a měla jsem naučený prostě nějaký systém, nějaký režim, na který jsem byla zvyklá a pro mě bylo strašně těžké ty věci jako překonat ze svých sil, ale vlastně když jsem přijala toho Boha, tak Bůh je vlastně tou silou, kterou prostě on člověku dodává prostě překonávat ty věci a fakt člověku dává prostě naději do těch věcí vstupovat. Byla jsem hodně taková uzavřená, že jsem nemluvila o věcech, že jsem neuměla někomu něco říct, protože jsem se bála z reakcí druhých, ale Bůh mi dal prostě odvahu a prostě z lidí jako člověk vůbec strach mít nemusí. Jo, jsem si uvědomila, že prostě hodně je důležité na to vyjadřovat svoje pocity, vyjadřovat to, co cítím a hlavně jako mít zdravé hranice. Protože člověk, jak fakt nemá ty zdravé hranice, tak prostě nemá ani ty zdravé vztahy. A to je vlastně úplně o ničem. A co Bůh ještě tak pro mě v životě udělal, je to, že jsem dostala soudně svého syna zpátky do mé péče, takže je to pro mě úplně něco úžasného. Že když jsem přišla vlastně o toho syna, tak jsem si říkala, tyjo, tak to už jsem úplně jako selhala, to už nikdy prostě nenapravím, že už nikdy jako vlastně nemám tu šanci, ale vlastně se to změnilo a já mám svého syna prostě zpátky a jsem za to moc vděčná Bohu a za to, že prostě on je fakt tak milosrdný a že prostě lidem fakt dává takovou velkou milost a tak mu jsem tak vděčná za tu jeho milost a do budoucna bych chtěla i získat zpátky do své péče moji Sofinku,
4letou dceru mám u mojí sestry, tak bych ji taky chtěla do své péče zpátky. A do budoucna mám prostě touhy, přání, takové vize a chtěla bych si dodělat určitě školu a chtěla bych prostě se vdát, mít manžela, prostě fungující rodinu, tak to dávám tak do božích rukou a věřím tomu, že prostě mám tu naději a že prostě Bůh bude v těch mých krocích prostě se mnou a tak jsem tak za to vděčná Bohu. A co by si tak řekla lidem, kteří se teď dívají na to video? Tak lidem, co se dívají na to video, tak bych hlavně chtěla říct to, že aby nestráceli tu naději, aby prostě věřili tomu, že v životě má člověk každý, prostě každý člověk na tomto světě má prostě naději, každý člověk má šanci. A Bůh je prostě ten, který člověka nikdy neodsoudí a nikdy ho prostě nezavrhne a nikdy neřekne prostě ty nemáš cenu a ty nemáš žádnou hodnotu, ale právě naopak. Každý člověk z nás prostě má velkou hodnotu, velkou cenu. A prostě stojí to za to prostě změnit prostě ten život, pokud fakt to teďkom stojí prostě za nic a pořád se utápíte jako v tom zoufalství a v té beznaději a v tom koloběhu prostě a to vás prostě zabije, jako nic vám to nedá. Někteří lidé mají názory takový na Boha prostě, že Bůh za to může a Bůh je takový a kdyby byl Bůh, tak by si neděli věci, ale to vůbec takhle není. Protože to je naše rozhodnutí a proč my se rozhodujeme, takhle my i budeme žít. A Bůh je vlastně otec a on není někde dál v nebesích, nebo on je prostě tady mezi námi a mu hodně záleží na nás, záleží mu na tom, jak žijeme a prostě jací jsme a máme pro něj velkou hodnotu a velkou cenu. A on nás prostě chce přivést k sobě, ale my mu to musíme dovolit. A pokud jako my máme takový názory, že Bůh je takový a kdyby byl Bůh, to je prostě jenom fakt naše rozhodnutí a naše myšlení. A pokud my fakt toužíme po té změně a po tom poznání tak a necháme prostě tomu prostor, tak oni si ty věci budou dít, oni si ty věci budou měnit, ale hodně taky záleží na nás. Protože Bůh není loutkař, který si používá lidi a jako manipuluje s něma jako s loutkama. My jsme svobodní lidi, kteří se rozhodují pro věci, které prostě budeme v životě dělat. A Bůh nás chce podpořit v dobrých věcech a chce nás podržet v těch dobrých věcech a chce nás podržet v každé situaci, v každém boji, v každé těžkosti, ale my musíme dát prostor a jako musíme hledat tu pravdu a pokud si budeme držet těch lží, prostě různých lží, jako, tak se nám prostě neotevřou ty oči, neuvidíme tu pravdu a budeme pořád slepí, takže vás chci povzbudit k tomu, abyste prostě nestráceli tu naději a abyste fakt hledali toho Boha. Abyste nezapomínali na to, že jste prostě člověkem, který je na této zemi, který má svůj úkol. A ten úkol je prostě dělat dobré věci pro sebe, pro svůj život, pro okolí, pro svou rodinu, pro svoje děti. A žít tak, ať je to přínosem, a ne prostě, že to je nějaký zlo, kterým prostě budeme jednat a škodit prostě sobě, lidem, dětem, jako nemá to žádný smysl. Tak bych vás tak tím chtěla povzbudit a říct vám, že prostě máte cenu a máte hodnotu velkou. Nejenom pro Boha, ale prostě pro tento svět, jako každý člověk je cenný. A hodně záleží prostě na tom našem rozhodnutí, proč my se fakt rozhodneme.